Ahoj, David, EU-runner. Je tady další díl seriálu Zpátky do formy. Už je únor. No a musím říct, že leden se mi povedl přesně tak, jak jsem si ho představoval. Čtyřikrát týdně jsem chodil běhat, dvakrát týdně jsem posiloval. Za celý měsíc jsem uběhl něco kolem 210 km, což je tak zhruba jako v pohodě. No a jenom jeden malý háček to má. A totiž to, že jsem vůbec nezhubl. Zkoušel jsem, každý týden jsem si stoupal na váhu a vždycky to bylo nějakých 91,9, 92,3 a furt se to houpalo někde okolo těch 92, ale ani opět níž. Takže teď naposledy při posledním vážení tuším, že 91,7. No a tak jsem si řekl, že teďka v únoru přistoupím poněkud drastickému kroku a to, že zkusím nepít. Samozřejmě nebojte, ne úplně, sem tam si nějaký to pivko přeci jenom dám, ale zkusím to hodně omezit. Ono se přeci jenom říká suchý únor. No a uvidíme, co to udělá s mojí váhou. No a jinak mě teďka v únoru čeká ještě jeden takový highlight. A za pár dní odlítám do Barcelony, kam mě pozval můj běžecký partner Top 4 Running. A poběžím v Barceloně půlmaraton. A to je ideální příležitost si aspoň zjistit, jak na tom vlastně teďka jsem běžecky. Takže kromě toho, že se trošku ohřeju, má tam být něco kolem 15-20 stupňů. Tak se zároveň i proběhnu a zjistím, jak na tom jsem. Od minule mám vůči vám ještě jeden dluh. Slíbil jsem vám, že vám řeknu něco ke svojí motivaci. Tak úplně obecně, v tomhle věku je dost těžký hledat motivaci a proto spousta lidí končí. Proč? Protože dokud jste mladý, tak můžete překonávat svoje rekordy, můžete běhat pořád rychleji, dál a všechno možný a funguje to. Jenže jak dosáhnete určitýho věku, tak to jde daleko hůř. Což konec konců potvrzují moji klienti, který se vždycky objevují moji psychologické ordinaci a najednou kolem té 50 ztrácejí motivaci a potřebuji s tím něco dělat. Takže já mám dvě hlavní věci, které mě motivují. Jedno je pozitivní a druhé je takový strašák. Tak nejdřív to pozitivní. Tak já jsem ještě před pár lety běhal po horách. Vždycky jsem si vzal baťužek, zbalil jsem si tam všechno potřebné na 3-4 dny a přeběhal jsem nějaký horský hřeben, spával jsem venku a fungovalo to. Jenže teď už na to nemám. A potřebuji se zase do formy, kdy to půjde, kdy to zvládnu. Takže to je to pozitivní, to je to, co mě na běhání vlastně baví úplně nejvíc. No a pak mám takového strašáka a to je to, že vždycky, když přijdu někam do nemocnice nebo do nějaký polikliniky a vidím tam typ naplněný čekárny důchodců, jak tam sedí celý dopoledne, tak se toho fakt děsím a chci se tomu co nejdýl vyhnout. A je mi jasný, že nějakou svoji genetiku nebo blbnu a dřív nebo později mě stejně něco dostane. Ale pokud to můžu nějakým zdravým životním stylem prostě oddálit, aby to přišlo co nejpozději, tak proto udělám co nejvíc. Takže to jsou moje hlavní motivace. No a teď už hurá do Barcelony, ne? Půlmaraton v Barceloně se mi hodně povedlo. Čistý čas jsem měl hodinu, 32 minut a 31 sekund. To znamená od protnutí startovní čáry až na cílovou čáru. Což je hodně dobrý, to je v podstatě nejlepší, co jsem za posledních 15 let předvedl. A přitom nemám žádný specifický trénink, nesnažím se běhat nějaký intervaly, rovinky a všechno možný. Ne, jediným principem, který dodržuju v tréninku, je princip změny. Co to znamená? Znamená to, že se snažím po každý běhat jinou vzdálenost, na jiném povrchu, střídat třeba terén, silnici a podobně. Beru si po každý trošku jiný boty, protože těch bot mám celkem hodně, tak si můžu vybírat. No a kromě toho se snažím jednou týdně do svého tréninku přidávat nějakou ještě kompenzační aktivitu, třeba si jdu zaplavat, nebo na kolo, nebo na lyže, nebo zalezu na umělou stěnu, prostě nějakou další kompenzaci, aby to tělo mělo pořád nějakou změnu. A to je jediný, protože už jsem si zkoušel, že když nemám změnu, tak to vždycky odnesu nějakým zraněním. Takže se fakt snažím tenhle princip dodržovat, ale to je to jediný. Už neběhám nějaký specifický přípravy, neběhám různý pyramidy, intervaly a všechno možné, když jsem to dřív běhával, ale teď si myslím, že už prostě není mým cílem mít co nejlepší časy,
ale spíš se držet prostě v dobrým stavu, v dobré formě, takže proto nechci běhat nějaké rychlé věci. No každopádně uvidíme, jestli na podzim zaběhnu nějaký půlmaraton, jestli se mi podaří tenhle čas aspoň vyrovnat. Nejsem si tím úplně jistý. 3 týdny se poctivě snažím nepít, měl jsem tam 2 malá piva v Barceloně, ale jinak jsem to vydržel. Každopádně na moji hmotnost to nemělo žádný vliv. Včera ráno jsem se vážil a měl jsem 91,6, takže o 700 gramů míň než na začátku ledna. A 700 gramů, to je v podstatě rozdíl mezi tím, když se zvážím ráno a večer. Takže nic. Stejně tak kolem pasu, když jsem se měřil, tak je to pořád stejný. Takže musím vymyslet ještě něco dalšího. V tuhle chvíli netuším co, možná nějak upravit stravu, ale začnu nad tím přemýšlet až příští měsíc. Takže pro únor je to všechno. Díky moc za sledování. Pokud mě ještě neodebíráte, tak dejte odběr. No a samozřejmě pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát lajka. Pomůže to mě i kanálu. A uvidíme se za měsíc, takže zatím ahoj.